to už nám vysvětlovali v základní škole, že prostě na Boha, na Hastrmana a na čarodějnice člověk přece nevěří, moderní člověk. Druhý takový argument proti existenci Boha byl, že prostě kosmonauti vyletěli do kosmu a Boha neviděli. U Bohoslava Martinu tam trošku vadila ta, že měl hodně skladeb, které měly církevní nádech. Nebo vyloženě byly církevní. To samozřejmě tomu režimu, který byl silně proti náboženský, tak to tomu vadilo. Hlavně já jsem byla z katolické praktikující věřící rodiny. Už předem nám ředitel řekl mé mamince, když nás přihlásila do náboženství, vaše děti nebudou studovat na vysoké škole, s tím se smířte. Zpětně to pro mě až skoro překvapením, jak ty kraje byly rozdílné. Že prostě to nebyla jednotná republika a že asi určité špičky strany v tom, kterém městě to nějak řídili trošku jinak. Víte, já jsem si připadala potom, jak jsem jezdila na gymnázium do Vítkovic, na Vítkovické gymnázium, jako v akváriu sevřeném a ta voda je otrávena a my nemůžeme ven. Lidi smutnější, takový... Já hledám slova teď. Říkám vám to upřímně, fakt to akvárium, otrávené akvárium, my jsme v tom akváriu a my nemůžeme pryč z něj. Odsouzení tam umřít. Tady byli jako lidi tvrdší natury a taky to byli lidé, kteří nebyli přímo všichni z Ostravy. Většinou to byli lidi, co přišli za prací, ale jako náboženství prostě pro ně bylo jako něco hrozně, hrozně tmářského, úpadkového. Oni nás měli trošku jako, že jsme trošku hloupí, ale některé sousedky třeba říkali, Daničku, pomodli se tam za mě, jdeš do kostelíčku, já tam nejdu, ale pomodli se za mě. Třeba mě šoupli 10 korun nebo tak. To byli prostí lidi ze Slovenska, někteří byli velmi pověrčiví, měli doma soukromé oltáře, ale jako do kostela se nechodilo. Církev žádala všechny možné kraje, jestli by mě nepřijali. Všechny mě odmítli, dokonce i Košice mě odmítli. Až potom po nějakém delším jednání Ostrava řekla, že mě vezme na rok na zkoušku, zda budu hodnější už. Nezapomeňme, že tehdy ještě tady čoudila Karolína v centru a smrděla chemička z Muglinova. Jeden takový dojem mám, jak jsem někde v Přívoze šel a tam nějak si tak hráli děti v takovým hrozným nějakým smetí a tehdy si vzpomínám, jsem vymyslel takovou básničku. V hromadách smetí hrajou si děti a z toho děti na nic. Proč plodit děti do hromad smetí, že jsem rač nezůstal panic. Když hrajete Beethovena sonátu, no tak tam o nějakých ideových záležitostech mluvit nelze.
samozřejmě někdo by mohl navrhovat, ale z hry taky něco jiného než toho Beethovena. Jo? A to je právě ten problém přesvědčit nebo udělat to tak, aby to prošlo prostě. No. V Ostravě jít do kostela veřejně v té době a praktikovat to každý týden nebo každý den, jako moje maminka, a na májové pobožnosti jsme chodili všichni, no to bylo skutečně, já to skutečně se odvážím volit toto slovo jako hrdinský čin. Ostrava tom byla, bychom řekli, příznačná přímo, protože tady nesměly být ani varhanní koncerty. Nejdej Bože, aby se hrály církevní skladby, že v tomto směru to bylo vždycky v Ostravě trošku přísnější než jinde. Ne? Třeba v Olomouci byl varhanní festival s duchovním náplní, když to v Ostravě nic takového být nemohlo. Pán profesor Aleš Rybka, já si vzpomínám, se svými žáky jezdil hrát do kostelu úplně jinde. Protože kde jsou varhany? V kostelích hlavně. Takže když už tě tady v kulturním domě měl nějaký velký pořad nebo nějaký opravdu velký koncert, ale ty normální koncerty, to bylo v okolí Ostravy, ale nikoli tady v Ostravě. To je pravda. To byly takové příhody, které prostě byly specifické pro Ostravu, protože tady v lůnu dělnické třídy prostě něco takového se dít nemůže. Myslím, to bylo tady v centru Ostravy, v tom červeném kostele u Baníka, tak tam se pozval vždycky někdo z řad třeba vědců, doktorů nebo filozofů. On měl nějakou přednášku na určitý téma a pak byla diskuze. Čili to taky prostě jim bylo komunistům trnem v oku a bylo to zakázáno. Samozřejmě se to všechno dozvěděli tajní, kteří tam měli přímo v tom baráku, kde ten sbor byl, tak tam byl člověk, který hlídal, kdo tam chodí, kdo tam nechodí, měl tam prostě zrcátko od auta za oknem a jinak prostě jistě to bylo hlídaný. My jsme byli tady pod mikroskopem, mám takový pocit, že tady to bylo všechno hlídáno, struktury byly tady prostě perfektně, to byly takové pavučiny, takový pavoučí. No, oni prostě měli asi spolupracovníky všude a dokázali si je získat strachem, protože nám strach svazoval ústa, srdce, hlavu, srdce i ruce v té době. Čili skutečně mám pocit, já jsem to až do dneška nevím, kdo byl nad námi, kdo to všechno způsobil, ale vím, že jsme byli hlídáni. Vlastně tím, že jsem byl farář, který přišel o státní souhlas, tak různé organizace to monitorovaly, včetně Charty. I tady byla policejní akce proti mně speciálně. V Plzni byla akce, která se jmenovala Kvartet, protože jsme zpívali Kvartet, tak ji nazvali Kvartet. A protože bydlím na Šmeralově ulici, tak byla policejní akce Šmeral a ta byla tedy proti mé osobě tady v Ostravě. A také jsme viděli, že lidé, kteří chodili do kostela, hlavně ženy, tam přestali chodit. A jsem se dozvěděl to, že vlastně to byly učitelky. A ten učitel musel, to bylo někdy v těch 70. letech, podepsat jakousi učitelskou přísahu, já přesně nevím, jak se to jmenovalo, kde prostě slibuje, že bude vychovávat děti v duchu marxismu-leninismu. Když člověk něco takového podepsal, tak bylo velice nepříjemné, když byl spatřen v kostele. Takže
Někteří učitelé to řešili tak, že jezdili někam na venkov a tam si zašli do kostela, ale většina z nich do kostela nechodila, takže tam byl v podstatě jakýsi odliv lidí. V církvích byly asi tři druhy lidí. Byli lidi, kteří říkali, že je potřeba spolupracovat, že nesmíme ohrozit církev, musíme spolupracovat se státními orgány. Mnozí představitelé velice zbožných církví byli agenti STB. Pak byla úplně opačná skupina, kteří považovali za svoji křesťanskou povinnost bojovat proti komunistickému režimu. A pak byla střední skupina, do které jsem se vždycky počítal, kteří říkali, že naším úkolem jako křesťanů není vysloveně bojovat proti státu, ale když přijde na to, že stát chce něco jiného, než co mě velí víra, tak musím jednoznačně poslouchat své křesťanské přesvědčení. V té škole až do té 8. třídy jsem byla takovou černou ovci. Jak říkám, nikdo nechtěl se mnou sedět, prostě se mě stranili. Víte, oni mi například připravili špendlíky na sedadlo. Mě by to nevadilo, ale mě to ponižovalo. To skutečně bylo jak inkvizice, ty děti. No já si pamatuju, že jsem jako šestiletý kamarádil se synem milicionáře, s nějakým Leošem Detkem, který bydlel naproti. Jednou v neděli ráno jsem tam u těch Detků zazvonil a říkal jsem jim, že bych byl rád, kdyby pustili Leoše a přišel se mnou do kostela. Že mám prostě strach o něj, protože pokud jako nebude chodit do kostela, takže může potom třeba po smrti přijít do pekla. Takže jsem dělal takovouhle jako naivní misii, takže jsem sklidil obrovský posměch a vyhodili mě, jakože na takové blbosti oni nevěří. Rodiče to klidně jako připustili, ať si to teda zkusím, když jsem tak jako zapálený a chci zachránit svého kamaráda, tak jsem prostě poznal, jak ty lidi uvažují.